Stop. Musíš rychleji, musíš, no, musíš tím, takže já bych si to snížil. Ale štváne. Stop. Kurva, auto! Ještě jedno. Znova, znova, tam se vyjde. Znova. Já jsem to zapolil. Ty jsi zemem. Ne, já bych jen zbrocu taky zbrocu, tak budu se taky smáčil na toho, co to bylo taky. Ale tak se neprotahujme. Jo, ale já to jenom kažu on to, jak to bylo hnusný. Znova. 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 No, ty, až to dáš, až se zvednu, tak to dej na mě. Znova. Znova. To ani ne to. Znova před čas. No. 3, 2, 1, pojď. Znova, počkej. Hej, dej mi taky rohlík. Sakra, on co tam jde. Znova. To je. Bacha, jde tam vidět co. Přicházej, ale při té scéně teda. Zachaj do všech. Čtyřkolka!
Ne, sakra. Ne, můžu, a to až mě se to hejblo. Mam.